Dobrý den, vítejte v Obřanech. Na břehu řeky Svitavy, u Elsnerovy textilní továrny, architektonického skvostu z roku 1900. Ten ještě dneska na prodej nemáme, ale kousek opodál na ulici Fričajova jsem pro vás připravil do prodeje. Rodinný dům ve fázi hrubé stavby. V dostavbě podle vašich představ. Pojďte se podívat se mnou. Vítejte na ulici Fričajova 114. Pojďte se mnou na prohlídku. Dům má 3 nadzemní podlaží. V prvním nadzemním podlaží najdete byt 1+KK, ať již pro rodiče nebo dospívající dítě. V prvním nadzemním podlaží je situovaná garáž. Za garáží naleznete dílnu, dále kotelnu, poté šatnu a v prostoru v zádveří se nachází místo pro vestavěné skříně. V dalších 2 nadzemních podlažích je mezonetový byt s 3 ložnicemi, kuchyní, krytou terasou, další terasou určenou třeba na grilování, která slouží jako nástupní prostor do zahrady. V současné nelehké situaci cen energií vám rozhodně v obývacím pokoji přijde vhod krb. Dům je potom napojen na podlahové vytápění. Milujete při vaření pohled do zeleně? Tady si ho užijete do syta. Zahrady jsou orientovány východním směrem. Až připravíte ženě něco dobrého k obědu, můžete společně stolovat na kryté terase, která je v těsném sousedství kuchyně. V 3. nadzemním podlaží je podle současné dispozice počítáno s 2 dětskými pokoji, ložnici rodičů, toaletou a koupelnou. Zaujal vás tento rodinný dům, který můžete dostavět a upravit podle vašich představ? Zavolejte mi. Jsem makléř ze Štatlu a plním vaše realitní sny.